Mostecká Abenet Arena, tedy zimní stadion, v době, kdy se hokej nehraje, prochází významnou rekonstrukcí. Jde o další velkou investiční akci města poté, co velkou rekonstrukcí v minulosti prošel například Aquadrom. Tady probíhá investiční akce za více jak 40 milionů korun, kdy především měníme technologii chlazení, komplet ledová plocha se mění, ta betonová deska. Součástí té investice budou i nové mantinely, které už splňují regule nových pravidel hokejových, takže diváci a i samotní samozřejmě uživatelé toho hřiště se mají na co těšit. Modernizace systému chlazení má přinést i úsporu na provozních výdajích. Zrekonstruovaný zimní stadion začne sloužit zase na podzim.